strana 41, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání řešte do sešitu. Úloha A. V souřadnicové síti jsou vyznačeny body ABC. C. Tady. Zapište souřadnice dalších bodů DEF tak, aby platilo bod D leží na přímce AC, bod E leží na přímce AC, bod F leží na přímce AC. Více možných řešení. Tak tady vidím, že se mluví o přímce třikrát po přímce AC. Tak kde pak tu přímku máme? Když bych propojil body A a C, tak nezískám přímku, ale úsečku protože přímka nemá krajní body, takže já si tady pomohu takovou přímou čárou, která propojí body A a C a přímka nemá ani jeden krajní bod, takže bude tady takhle pokračovat dál. No a nyní tady na té přímce toto je přímka AC a, a na ní vyznačím ty body D takže třeba jeden bude tady, bod D, další bude tady, bod E a další bude tady. Bod F. Tak a teďka mám, zapište souřadnice. Tak bod D má souřadnice 5, 5. 5, 5. Bod E má souřadnice 6, 6 bod E, souřadnice 6, 6, a že by F měl 7, 7, aha, 7, 7, jo. Bod F má souřadnice 7, 7. Tak, tady je v závorce více možných řešení. Tak se podíváme na jejich řešení. No, tak malinko posunuté. Dobře, 445566. 6. Tak fajn, tak my máme zase malinko jiné řešení. Podíváme se na úlohu B. V souřadnicové sítí jsou vyznačeny body O, P, mhm. Zapište souřadnice dalších bodů RST tak, aby platilo. Bod R leží na přímce OQ, bod S leží na přímce OQ a bod T leží na přímce OQ. Více možných řešení. Tak tohle je obdobné. Tohle je obdobné, takže zase tu přímku OQ, ale my pořádně protáhneme. Takže toto je přímka OQ. No a teďka tam máme umístit body R. Takže tady třeba bude bod R bod S a bod T. Tak, zapíši souřadnice bodu R. Bod R má souřadnice 5 3. 5 3. Bod S má souřadnice 3 5. 3 5. Abo t dva, 6. 2, 6. Tak zase se podíváme na jejich řešení. Tak, tentokrát jsme umístili body úplně stejně, takže to můžeme opravdu porovnat. Výborně, máme shodné řešení. Tak, ale vy můžete mít jiné. Bod může ležet tady nebo tady. Tak, podíváme se na úlohu C zapište souřadnice bodů, který bude průsečíkem přímek OQ a AC. Pokud není pojmenován, označte jej Z. Takže tady se protínají, tady je průsečík a my jsme ho nepojmenovali, takže my ho pojmenujeme bod Z no a napíšeme jeho souřadnice a to je 4. 4, 4. 4. Tak a já myslím, že oni ho pojmenovaný už měli jako bod D, 4, 4 a my ho máme jako bod Z. Tak velice zajímavé cvičení, které si myslím, že byste mohli nyní zvládnout úplně sami.